další vernisáži v rámci Velehradských dnů lidí dobré vůle. V tu chvíli byl naplněn, byl šťastný, že měl naplněný život, že měl pro koho žít a že měl kolem sebe ty láskyplné lidi a vnuky a já bych chtěl moc poděkovat a blahopřát organizátorům této výstavy. Také děkujeme. Vidíte to celé přivítání s panem kardinálem. Zdravím vás všechny přítomné, představitele vlády, politického života, kulturního, vás, zástupce zasvěceného života. Zvláště zdravím všechny své spolubratry v biskupské službě, pány kardinály, kněze Jány, ale také všechny ty, kteří jsou spolu s námi v této chvíli spojeni prostřednictvím rozhlasu či televize.